Tak máme po zápase přední kopadina Trutnov, domácí vyhráli 2-1, my poprosíme o krátké hodnocení trenéra hostů. Mně se ten zápas těžko hodnotí, protože jsme si něco řekli před zápasem, z čeho budeme vycházet, z nějaké dobré obrany, budeme se snažit držet míč, protože víme, že domácí jsou silní ve standardkách a v soubojích a nebudeme kazit přihrávky, nebudeme kazit rozehrávky a všechno v 30. minutě se zbourá, protože dvakrát připravíme domácím, kteří hráli s nadšením větším než my, jim připravíme dvě gólové situace a prohráme 2-0 a svým způsobem pro nás byl zápas trošku ne, že ztracený, ale trošku už složitější, protože domácí dobře bránili a druhý poločas jsme s tím něco chtěli udělat, udělali jsme nějaké změny, ale bohužel jsme dali jenom jednu branku, je trošku kontaktní, ale už jsme se do žádné šance potom nedostali. Domácí proto vyhráli úplně zaslouženě. Je to od komplikace pro vývoj tabulce pro Trutnov? Pro nás určitě, protože máme doma další těžké zápasy, máme doma vysoký Mýto a potýkáme se s nějakýma zraněnýma hráčema, takže budeme ještě bojovat teda samozřejmě. Děkujeme.